Pro vaši i naši radost na otevření letošní sezóny připravili kabaret Šest žen Jindřicha VIII. A vzhledem tomu, že jsem zjistila, že v Českých Budějovicích existuje kabaret U Váňu, kde tuto hru dávali celkem nedávno, dala jsem se do styku s panem Eduardem Váňou a pozvali jsme ho, aby nám pomohl a aby se zúčastnil naší produkce. Děláme v tom twistem. A já jsem s potěšením přijal nabídku nového divadla přijet do Toronta a zúčastnit se aktivně téhleté slavné premiéry. Ticho a klid a vatu do uší. Ač je ten, kdo šeptá, ač je ten, kdo neruší, kdo nedupe, kdo nebuší, a kdo se na nic neptá. Ticho, jdeme dál, kdo šeptá. Kdo ve snění mě vyruší, ten nechápe, ten netuší, že mě tím vlastně deptá.